Vytvořme jeden pevný, nerozlučný celek. Doba je taková, jaká je. Přelomová, chaotická a tudíž transformační. Ne každému je po chuti. Ne každý má rád změny, přestože se říká, že změny k životu patří. A dodal bych ještě, že beze změn by nebylo vývoje ve společnosti. Na tom se nejspíš shodneme všichni. Ne už ale na tom, kterou cestou se má společnost ubírat. A jestli to, co kolem sebe vidíme, je právě to, co je nám ku prospěchu, anebo jen některým. V tomto je rozdílnost názorů zaručena. Stačí se podívat na komentáře pod jednotlivými příspěvky na internetu, po jejichž přečtení si člověk může někdy připadat, že se ocitnul uprostřed občanské války. A co teprve tehdy, když se zapojí do diskuze? Potom nikdy neví, z které strany to schytá. Často i nezaslouženě, protože slovní přestřelka mnohdy sklouzává do nepodstatných argumentů, jež se odchylují od probíraného tématu. A proč? Protože si dotyčný právě potřeboval na někom schladit žáhu. Tolik zloby a stresu je dnes bohužel mezi lidmi. Některé z nás už to vyškolilo. Další, v naivní snaze vysvětlovat a obhajovat svoji pravdu, dál hází hrách na zeď. To znamená, že marní svůj drahocenný čas namísto toho, aby ho věnoval sobě a svému rozvoji a pochopitelně také rodině a svým blízkým. To je zadané situace asi to nejlepší, co můžeme pro sebe a uklidnění celkové situace udělat. K tomuto přesvědčení mě dovedl můj dosavadní život. Jestliže se ohlédnu nazpět a uvědomím si některé souvislosti, potom nemůžu zapomenout na osoby, s nimiž jsem se měl setkat, a také na události, kterými jsem si měl projít, abych mohl dozrát a sklízet plody. Řečeno jinými slovy, měl jsem díky nim vybalancovat alespoň přibližnou životní rovnováhu a získat potřebný nadhled. Sklízet jsem měl z čeho? Ostatně jako všichni ostatní. Prošel jsem si idylickými obdobími, autoritativní výchovou, bouřlivými studentskými léty a počínající dospělostí, či pochybnou novinářskou slávou, ale i momenty, které mě srazily na kolena. Tvarovaly mě dětská nevinnost a naivita, mladický vzdor, první lásky, tápání a nerozhodnost, nabubřelé ego, anebo ztráty a pády na dno, které mě naučily pokoře a obrátily definitivně moji pozornost zvnějšku dovnitř. Měl jsem však po celou tuto dobu a stále ještě mám jeden záchytný bod, který mě dokázal pokaždé udržet nad hladinou. Je jim hudba, jež se stala mou celoživotní láskou, vášní i koníčkem, k němuž utíkám vždycky, když je mi nejhůř. A přesně k tomu vás chci vyzvat. Stejně jako hudba vyjadřuje niterní svět člověka, umí pohladit po duši a lidi spojovat, jsou i jiné zájmy a záliby, které s vámi svedou totéž. Proto malujte, tvořte, zpívejte, meditujte, choďte do přírody, buďte s těmi, které máte rádi a sdílíte s nimi podobné názory nebo je milujete, zkrátka dělejte to, co je vám blízké a zapomeňte chvíli na svět, který se nastěhoval do našich životů a názorově nás rozdělil podstrčenými tématy. Je přitom dost pravděpodobné, že přijdou další pseudotémata
a s nimi spojené hádky, strach a rozepře. Už proto je důležité mít svůj záchytný bod, svoje místo, svůj svět, kde je nám dobře a kde jsme pány svého života. O tom ostatně celá transformace je. Ne o tom, abychom po sobě slovně stříleli, i když můžeme někomu připadat divní a neuchopitelní, ale o tom, abychom se naučili zdolávat vlny života, které nás jednou srazí dolů a podruhé vystřelí nahoru. Hlavně je však o tom, abychom se uměli skrze své zájmy a záliby postupně spojovat a vytvořit na konci současného vývoje jeden pevný, nerozlučný celek. V jehož duši bude rezonovat pospolitost a láska. Bez nich se výš nedostaneme.